panenky silnicí a potkali je myslivci. Ten první se s nimi dal do řeči. Tý kam, panenky, kam jdete a která moje budete? Na tomu odpoví ta největší. Hrdí si chlapče nad míru a žádný kavalír. Rytíř si leda z papíru, i když máš tuze pěkný kníh, i když máš tuze pěkný kníh. A myslivec se zastyděl, leč ten druhý to neviděl a pravil tedy s píchou nevšední. Ta maličká, ta je má, neboť má očka jako já, na tomu odpoví ta prostřední. Hrdí si chlapče nad míru a žádný kavalír. Rytíř si leda z papíru, i když máš tu ze pěkný knír, i když máš tu ze pěkný knír. Ten třetí mlčel jako hrob, vždyť pravý obdiv nemá slov. A kromě toho byl to holobrat. Byl příliš plachý, příliš mlád, i netroufal se vůbec ptát. Přesto mu odpoví ta nejmenší. Tebe chci, chlapče, milovat, třeba že nemáš knír. Skromný je, kdo má